půvabné městečko plné historických památek. A právě proto, že Chester je městečko typicky anglické, velmi vhodně položené v nejlidnatější oblasti Anglie, nedaleko Walesu, a na půl cestě do Skotska, stalo se centrem jedné z hlavních událostí automobilové sezóny 1987, místem startu a cíle 13. a poslední soutěže mistrovství světa rally Lombard RAC Rally. Anglie je kolébkou motorismu a zájem diváků byl ohromný. Na výstavě závodních a sportovních vozů a automobilového příslušenství se tísnily stovky diváků, stejně jako při technické přejímce soutěžních vozů. Československé automobily Škoda jsou již tradičním a mimořádně úspěšným účastníkem této rally. 14 vítězství ve třídě v nepřetržité řadě ozdobilo již Škodovky, které nastupovaly k obhájení své pozice po 15. Celý anglický tisk se shodl, že tentokrát jim to už nedarují. Ladislav Křeček s Bořejovým motlem a norsko-švédská posádka John Hoagland, Jan Olof Wallin startovali ve třídě A5. Nováčci na této rally Pavel Sibera a Petr Gross ve třídě B9. Zasvítání již bylo nádvoří zámku v Chesteru, kde se konal slavnostní start plné diváky. V sázce nebylo jen vítězství v této slavné rally, ale i titul mistra světa 1987. V Sanremu, předposlední soutěži mistrovství světa, dosud vedoucí jezdec Marku Allen zahodil svou šanci, když havaroval uprostřed soutěže. Bylo to poprvé za celou sezonu, kdy někdo ze stálých jezdců týmu Martiny Lancia nedojel. Vítězství v Sanremu a tím i vedení v šampionátu připadlo Massimu Biazionovi. Marku Allen startoval svědomím, že chce-li titul mistra světa, který mu dosud vždy unikl, musí vyhrát. Stig Blomqvist byl jediný z letošních účastníků, který již RAC rally vyhrál. Juha Kankunen, loňský mistr světa, měl stejný počet bodů a stejný úmysl jako Allen, vyhrát za každou cenu. Kate Erickson měl teoretickou šanci dosáhnout na třetí příčku v mistrovství světa. Michael Erickson ještě nikdy nezvítězil v seriálu mistrovství světa. Kalle Grundel přesedlal na Peugeot 205 a ani on dosud nezvítězil. Senzací byl start ESA závodů sportových vozů Derek Bella. Přestože jel rally poprvé v životě, tak mu vzhledem k úspěchům ve vytrvalostních závodech byl udělen statut jezdce Priority A. Veterán Eklund má na svém kontě jedno vítězství v šampionátu a prioritu B. Mark Lovell, vítěz britského mistrovství 86. Audi se startovním číslem 22 řídil další Ericsson, tentokrát Martin. General Motors Eurosport byl největším týmem na startu. Nasadil 6 vozů Opel Kadett GSI. Mistr Španělska Carlos Sainz byl letos 7. na rally Korsika. Ladislav Křeček je rovněž jezdec Priority B. Docílil na RAC rally řady úspěchů, mimo jiné hat-trick jako vítěz třídy A5 a 20. místo v absolutní klasifikaci. John Hoagland je v Anglii dobře známý ze závodu britského šampionátu. Na RAC rally 85 byl se Škodovkou ve třídě B první a celkově 15. Rychlostní zkoušku Weston Park přenášela v přímém přenosu britská televize. Marku Allen své tažení za vítězstvím a mistrovským titulem začal na druhé rychlostní zkoušce ziskem 3 vteřin a i tady na třetí byl rychlejší o 4 sekundy než jeho největší soupeřka na půdě.
neustále pršelo a trať Uzoučka a Kluská kladla maximální nároky na jezdce. Letos poprvé měli posádky možnost projet některé úseky trati před zahájením závodu a pořídit si rozpis jako na všech jiných rally. V Anglii se jezdí ale rally na oči po neznámé trati a tuto výjimku udělali pořadatelé jenom tam, kde očekávali množství diváků z bezpečnostních důvodů. Týmu General Motors přišla hned v prvním brodu. Derek Bell utopil motor svého Opla. Letošní britský šampion Jimmy McRae ztratil pár vteřin těsně před cílem rychlostní zkoušky. Další utopenec z týmu General Motors. Zvednutá kapota zakrývala Davidu Metcalfovi výhled. Přesto dokázal zůstat na trati a navíc zajel dobrý čas. Pohroma Oplů pokračovala. Dobrovolní organizátoři a pomocníci měli u brodu ve Weston Parku pořád hodně práce. Marku Allen jel pod velkým tlakem. Loni mu mistrovský titul unikl diskvalifikací v Sanremu a letos je na dosah, protože Biazion, který dosud vede o 14 bodů, na RAC nestartuje. Stig Blomqvist suverénně vyhrál první rychlostní zkoušku na závodním okruhu v Oldham Parku. Ale tady to klouzalo jako v pekle, stěžoval si jeho spolujezdec Bergo. Juha Kankunen v Sutton Parku zaútočil a po fantastickém výkonu se dostal s náskokem 1 sekundy do vedení. Kenneth Eriksson jel poprvé na pneumatikách Michelin a omlouval svůj 12. nejlepší čas. Stále si ještě zvykám. Grundel byl v tuto chvíli 13. Derek Bell bral svůj křest s humorem, ale jeho stroj po vodní lázni velmi nespokojeně prskal. Eklund prohlašoval, příště jedu ve člunu, v autě mám 3 palce vody. David Llewellyn byl velmi spokojen, byl zatím nejrychlejším britským jezdcem, celkově 4. Mark Lovell utopil v brodu 1.5 minuty a tady byl 4. nejrychlejší. Martin Eriksson jel podle rozpisu svého bratra Michaela, ale o hodně pomaleji. Těžké podmínky letošní RAC Rally vyhovovaly obratným a snadno ovladatelným škodovkám.
Nejrůznější překážky, tratě, různé brody a časté změny povrchu jim nedělali potíž. Křeček s Votlem byli v Sutton Parku o vteřinu rychlejší než Haugland z Bolin. Celkově se oba vozy pohybovali okolo 25. místa. Boj po vítězství pokračoval. V sedmé rychlostní zkoušce udělal Marku Allen chybu. Jezdecky Vimaky dostal s pomocí diváků jejich lančí zpět na kola. Auto bylo téměř nepoškozené a ztráta činila pouhých 36 sekund. Startoval na žádost koncernu Ford na voze klasické koncepce Ford Sierra Cosworth. Přestože od roku 80 žádné auto s jedinou poháněnou nápravou Race Rally nevyhrálo. Přes své jezdecké mistrovství nedokázal ani Blomqvist držet krok s vozí s pohonem 4 kol. Kankunena se díky Alenově chybě otevřela cesta k obhájení mistrovského titulu. Za jeho fantastický čas byl o 10 vteřin rychlejší než druhý Michael Ericsson na stejném voze. Ericsson prohlašoval, dneska to beru klidně, těším se na zítra. Michael Ericsson z týmu Martini Lancia smutně konstatoval, když se snažím jít jako moji kolegové, dělám chyby. Kalle Grundl měl letos smůlu, na Monte Carlo odstoupil pro poruku v poslední rychlostní zkoušce, na RAC se vykutálil z trati již v 16. Derek Bell při svém prvním startu na rally skončil tady v Chatsworth. Voda, která se dostala do motoru k brodu, způsobila zadření motoru. Eklund si vedl výborně a propracoval se na 6. pozici. Mark Lowell stahoval svoji ztrátu během 4 rychlostních zkoušek, se z 68. dostal na 20. místo. Také ženská posádka Louise Aitken, Ellen Morgan, jela skvěle a dotáhla svého Peugeota 205 na 14. místo. Škodovky jeli 7. rychlostní zkoušku již za tmy. Jezdci věděli, že jejich největší soupeři ve třídě posádky vozů Vauxhall Nova Sport
budou zítra ve Velsu na tajných rychlostních zkouškách doma. Snažili se proto získat co největší náskok. Vůz číslo 30 byl 26. v celkové klasifikaci a vůz z čísla 31 ještě o 3 místa výše. Byl to rozhodně vynikající výkon, zůstala otázka, zda to bude stačit. Druhý den vyrazil na trať vedoucí do Walesu Marku Allen s cílem snížit ztrátu na vedoucího Cancunu. Blomqvist se v 8. zkoušce na autodromu dotáhl na 3. místo. Juha Kankunen byl ve vedení o 40 sekund a zdál se být velmi vyrovnaný a plný sebevědomí. Allen jel jen jiskry. Blomqvist jel handicapován silným nachlazením, což ho však nedonutilo zpomalit. Rychlostní zkoušky se střídavě stávaly kořistí Kankunena nebo Allena. Učedník předčil mistra a Michael Eriksson byl několikrát ze všech nejrychlejší. Angličan Brooks jel poprvé v autě s řízením nalevo. Měl velké potíže. Eklund jel v životní formě a dostal se na 4. místo hned za nedostižné lanči. Kate Eriksson se na sněhu převrátil a těžce poškodil řízení. Jel další 4 rychlostní zkoušky, aniž by mohl auto ovládat volantem. Řídil jen brzdou a plynem. Čtrnáctá rychlostní zkouška začala pro Jimmy McCrea s televizní kamerou za zády dobře. Pak ale prorazil olejovou vanu a dojel jen zázrakem ve výborném čase, ale na sucho. Belšan Llewellyn chtěl doma zazářit, vyjel však z trati a poškodil pérová. Martin Eriksson si vzal z bratra příklad a dostal se na 12. příčku. Z týmu General Motors Eurosport už většina odstoupila. Jízda Lewis Aitken se stala senzací číslo 1, byla 8. v celkovém pořadí. Očekávaný nápor našich soupeřů vozů Vox Honova Sport přišel. Československá posádka Křeček Motlý dokázala odrazit a s minutovým náskokem vedla ve třídě A5. Haugland klesl na 3. místo s odstupem 8 vteřin za nejrychlejším Vox Honem. Přestože déšť se střídal se sněhem, museli pořadatelé pro zatarzení silnic diváky zrušit 22. rychlostní zkoušku. Mohli jsme se rozhlédnout po krásách Walesu. Jezdcům na to rozhodně nezbyl čas, bojovali jako o život. Již 47 z celkového počtu 165 startujících odstoupilo, tedy téměř 1/3. Jakýsi statistik spočítal, že průměrná posádka spotřebuje kapsulování Racy Rally 30 pneumatik, 400 litrů benzínu, jednu sadu tlumičů, 2 sady brzdových destiček a 1 výfukový systém. Ke konci druhého dne rally vedl Kankunen o minutu před týmovým kolegou Erikssonem. Ten měl před 3., ale novou lančí náskok 18 vteřin. Brooks
si nemohl zvyknout na levostranné řízení a stěžoval si, že když chce přeřadit, otevře okno. Nicméně byl se. Mechanici týmu Volkswagen postupně generálkovali vůz, se kterým Ericsson dokázal zůstat v soutěži, byť klesnul až na 26. místo. Eklund byl obdivuhodný. Motor Fordu Jima McCree jízdu bez oleje přežil. O jízdě Louis Aitken mluvili všichni s obdivem. Z britských závodnic to na RAC Rally naposled dokázala Pat Moscarosonová, když dojela čtvrtá. Pořadatelský vůz otevřel trať rychlostních zkoušek třetího dne závodu. Boj mezi Kankunenem a Allenem pokračoval. Ve čtyřech ranních rychlostních zkouškách byli na vteřinu stejně rychlí a dvakrát byl Kankunen o nějakou vteřinku rychlejší. Jeho náskok se zvýšil na minutu 20. Allen bojoval na ostří nože. Ztrácel na Kankunena vteřinu za vteřinu. Pomaličku, ale ztrácel. To hrálo na nervy. A navíc Michael Ericsson dokázal být dvakrát ještě rychlejší než Kankunen. Po 26. rychlostní zkoušce byl Marku Allen, který přijel zvítězit, třetí 20 sekund za Ericssonem. Předu se byli dva Finové o titul mistra světa a za nimi dva Švédi Eklund a Blomqvist o prestiž a ze starého přátelství. Blomqvist byl na asfaltu mnohem rychlejší, ale v rozbláceném terénu nemohl uplatnit výkon svého vozu. Tam na Eklundovo Audi Quattro ztrácel. O páté a šesté místo usilovali zase dva Britové. Jimmy McCree tento souboj zatím vedl, ale i on jel na voze klasické koncepce. Druhý v tomto boji byl Russell Brooks, mnohonásobný účastník RAC Rally. Už si zvykl na levostranné řízení a využíval výhod integrálního pohonu své Lancie. Peugeot 205 vedený Louisou Aitken neuhájil osmé místo a klesl v celkovém pořadí na desátou příčku. Poslední člen týmu General Motors Eurosport, Matt Johnson na Oplu Kadett, zachraňoval čest značky. Michael Ericsson byl několikrát nejrychlejší. V 27. rychlostní zkoušce se však vykutálel z trati a dlouhých 10 minut doloval vůz za ovětavé pomoci diváků. Aby dostali stroj, který se několikrát převrátil zpět na trať, museli jej opět kutálet přes střechu. Kenneth Ericsson už měl konečně vůz v pořádku. Potom ale odešla poloosa a tak dojel jen díky samosvornému diferenciálu. Thank you.
palubi startovního pole se propracovával popředu Japonec Fujita na Mitsubishi Stereo. Škodovky pokračovaly ve svém boji. Ale silný tým největšího světového automobilového koncernu General Motors, reprezentovaný v kategorii A5 vozí Vauxhall Nova Sport, byl jim vážným soupeřem. Dlouholeté vedoucí postavení našich vozů v této třídě nedalo spát konkurenci. Útok na křečkovou první pozici byl ostrý. Ale po 29. rychlostní zkoušce vedla jeho škodovka o 2 minuty a 10 vteřin. Poté, co se rozpadl tým General Motors Opel Kadett, přišla pohroma i na vozy Vauxhall Nova Sport. Harry Hockley poškodil hnací řídel a ztratil dlouhých 13 minut. Colin McRae havaroval a odstoupil. Zůstal jen Warren Hunt, zachraňující čest značky. A tak na trati RAC Rally zuřil v kategorii do 1300 kubických centimetrů sportovní souboj vynikající úrovně. Posádky československých vozů podávaly výtečné výkony a vyrovnávaly svým uměním výhodu domácích jezdců těžících ze znalosti prostředí. John Haugland znovu dostal svou škodovku na druhou příčku za křečka. I Kankunen prožil horké chvilky, když v prudkém sjezdu dostal smyk, postavil auto na dvě kola a jen zázrakem se udržel na trati. Nicméně nespomalil a dál zvyšoval svůj náskok. V tuto chvíli se Per Eklund posunul na druhé místo celkové klasifikace. Marku Allen měl stejné potíže jako Kankunen. Potom vyjel z trati a narazil dohromady dřeva. Se ztrátou 3,5 minuty dojel do cíle rychlostní zkoušky, kde měli mechanici opravdu na pilu. Blomqvist po sekundách zmenšoval Eklundův náskok, zajel třetí nejlepší čas. McRae v souboji o nejlepší britskou posádku utrhl zadní náraz. Russell Brooks byl rychlejší než McRae, ale sekundu za Blomqvistem. Lewis Aitken narazila na stejnou překážku jako Allen, poškodila olejový chladič a posléze zadřela motor. Typicky anglické počasí provázelo typicky anglickou rally po celou dobu. Trať vedoucí uzoučkými cestičkami zámeckého parku byla mimořádně kluská. Kankunen, ačkoliv měl značný náskok, jel na to. Eklund tady ztratil další 2 sekundy na Blomqvista. Jeho náskok se stenčil na pouhých 7 vteřin. Blomqvistu Ford Cosworth vydával zcela charakteristický zvuk, který způsoboval ventil regulující tlak turbodmychadla. Jimmy McRae měl stejný vůz jako Blomqvist a dokázal s ním být v Van Ayer Parku o sekundu rychlejší. A
Castle Brooks potřeboval kvůli svému sponzorovi tady vyhrát, ale přistál právě pod velkým transparentem se jménem tohoto sponzora. S pomocí diváků se vrátil na trať a v cíli rychlostní zkoušky prohlásil, že ta zatáčka je moc horká do ruky. Marku Allen je velký bojovník. V minulé RZ rozbil vůz a tady už zase vyhrál. 2 vteřiny před kamponem. Matt Johnson na posledním voze Opel Kadett v soutěži měl zřejmě stejné pocity jako Brooks. Michael Erickson doháněl ztrátu a stěžoval si. Já jsem se převrátil jen jednou a stálo mě to 10 minut. Marku už 2x a ztratil jen 4 minuty. David Llewellyn měl se svým Audi potíže ve stejné zatáčce jako Brooks. Přesto dokázal zajet 9. nejlepší čas. Sainz po sérii problémů vyměnil diferenciál a zařadil se opět do 10 nejrychlejší. Na 14. a 16. místě celkové klasifikace byli Japonci s vozy Mitsubishi Stereo. Posádky československých vozů se nedaly zmást nástrahami tratě. Těžili z rozměrů vozu, který se snadno proplétal mezi ploty a přes zraky 10 000 diváků prokazoval vynikající jízdní vlastnosti a dobrou ovladatelnost, zejména v těžkých povětrnostních podmínkách. Hoagland zajel celkově 18. čas a rozhlasové i televizní komentáře věnovali výkonu Škodovek a jejich jezdců nemalou pozornost. Vždy také mají naše vozy ve Velké Británii dobrou pověst a obchodní úspěch. Drama závodu přivábilo diváky již časně ráno. V mrazivém počasí tuhly i závěrky fotoaparátu. Kankunen ráno u startu prohlásil, ještě jeden dlouhý den budu se snažit držet pozici. Blomqvist předstil Eklunda a dostal se na 2. místo, ale na Kankunena s jedinou hnanou nápravou nemá, povzdychl si. Eklund si stěžoval, do ničeho jsem nevrazil, ale to auto se rozsype, je už moc starý. McCree vyhrál svůj souboj s Brooksem, který vyjel z trati a doslova utopil auto v báji. Warren Hunt dostal příkaz jet hop nebo trop. V 35. rychlostní zkoušce totiž bezpečně vedoucímu křečkovi praskla ojnice a týmu General Motors svítla naděje. John Hoagland zůstal sám v boji s domácím jezdcem na voze o 30 koní výkonnější. Juha Kankunen si bezchybnou jízdou je prakticky nikým neohrožován pro 2. titul mistra světa. Novinářům řekl, je to moje 6. RAC rally a zatím jsem se na všech utáhl. Ten
Tentokrát jsem byl jen na dvou kolech, ale potřebuji hodně štěstí. O druhé místo stále ještě bojoval Blomqvist s Eklundem. Počasí se poněkud zlepšilo, tak poprvé mohl Blomqvist využít celý výkon svého vozu. Eklund byl nespokojen. Styk je blázen, jede moc rychle. Ale kdyby začalo pršet, tak ho ještě chytí. McCree věřil, že na něj zbude místo nastupních vítězů. Nikdo to nemá jistý, dokud není v cíli. A já to nikomu nedaruji. Prohlašoval. Dotáhl se již na čtvrté místo. Michael Eriksson vyhrál 10 rychlostních zkoušek a 16krát byl druhý. Propracoval se na páté místo a dokázal zopakovat svůj vynikající výkon z loňského roku, kdy musel odstoupit z vedení pro podvod. Allen chtěl vyhrát za každou cenu a tvrdě bojoval. V 37. rychlostní zkoušce však šel po třetí přes střechu a definitivně ztratil šanci. Přestože vyhrál 20 rychlostních zkoušek, to je o 8 víc než Kankunen, zbylo na něj jen 6. místo. David Llewellyn se spoustou zastávek, tepuk výměně řízení, spojky a dalších dílů v důsledku malých výletů mimo trať, uhájil 7. místo. Matt Johnson, jediný zástupce největšího týmu, poškodil při exkluzi do lesa brzdy a tak se musel bez nich na dvou rychlostních zkouškách obejít. Skončil 8. Kenneth Eriksson, který byl již na startu při neúčasti Ranaltiho mistrem světa v soutěži vozů s jedinou hranou nápravou, bojoval s technickými potížemi. Mechanici mu dokázali vyměnit převodovku za 17 minut. Nakonec si přece jen vybojoval místo v první desítce. Dvojice japonských vozů s japonskou posádkou Mitsubishi Sterion dokázala dojet na 12. a 13. místě. George Donaldson byl velmi spokojen se 16. místem. Měl vysoké startovní číslo a to jeho výkon podtrhuje. V kategorii A5 sváděl dramatický a nelítostný souboj John Haugan. Bitva o vítězství ještě zdaleka nebyla rozhodnuta. Je to obdivuhodný výkon, když po 2000 kilometrech stále ještě rozhodují vteřiny. Za volantem sportovního vozu Vauxhall, podporovaný celým servisním týmem General Motors, dokázal v hornatém Skotsku po sekundách snižovat odstup za škodovkou. Do cíle na zámeckém nádvoří v Chesteru přijeli jako první Juha Kankunen a Juha Pironen na voze Lancia Delta HF. Stali se nejen celkovými vítězi Lombard a Ray C Rally 1987, ale obhájili i titul mistrů světa. Mistrovství světa značek vyhrála Lancia zcela jednoznačně. Při slavnostní šampaňské sprše roztál i chladný Finn.
Dokázal v seriálu soutěží mistrovství světa dvakrát zvítězit, dvakrát dojel druhý a získal body za jedno třetí, čtvrté a páté místo a hlavně při každém startu dojel do cíle na bodovaném místě. Per Eklund podal v poslední rychlostní zkoušce strhující výkon a dojel jako druhý. Řekl, od roku 64 vedu boj se stykem a tentokrát jsem vyhrál. Obvykle vyhrává on. Třetí styk Blomqvist prohlásil. Byla to rychlostka pro auta s pohonem čtyř kol. Eklunda nešlo zadržet. Na 19. místě celkové klasifikace dojel a vítězem třídy se stal Warren Hunt a Duncan Forrester na voze Vauxhall Nova Sport. Do poslední rychlostní zkoušky vyjížděl s náskokem 11 vteřin na Haugland a podal vynikající výkon. Ale John Haugland je velký bojovník a zajel tuto zkoušku v 15. nejlepším čase celkově. Dokázal Huntův náskok snížit na pouhé 2 vteřiny. A právě tyto 2 vteřiny rozhodly o druhém místu posádky Haugland Bolind na voze Škoda 130. Souboj o vítězství ve třídě A5 patřil k nejzajímavějším momentům rally. Ovace diváků sklidila i premiéra dvojice Sibera Gross na této významné soutěži.